Výstava Brusel v Praze, Picasso ve Varšavě mapuje období 60. let v československém a polském designu. Začíná rokem 1958 a světovou výstavou v Bruselu, kde se Československo představilo a získalo nejvíce ocenění, končí důležitým rokem 1968 pro oba státy, zejména z politického hlediska okupací Československa a přitvrzením politického režimu v Polsku. Tu výstavy Brusela v Praze i Picasso v Varšavě navazuje do dvou národových názv takového mezinárodového stylu, jakým byl ten styl let 50. i 60. v patrnictví přemyslovém. V Polsce natomiast projektanti powołali się na Picassa, który odwiedził Warszawę w 1948 roku, podarował do muzeum zespół ceramiki i po odwilży, po okresie stalinizmu powrócono do tego wzorca nowoczesnego w sztuce i w wzornictwie przemysłowym. Představujeme několik témat, u kterých je možné srovnání toho, co vznikalo v Československu a v Polsku. Jedním z témat je porcelán a keramika, další je lisované sklo a samozřejmě běžné výrobky, které se nacházely v každé domácnosti. Spotřebiče, hračky, fotoaparáty, fény a podobně. Nesmí chybět taky sedací nábytek, který se v Československu vyráběl z laminátu, zatímco v Polsku většinou z překližky a dřeva. Pokud projdeme výstavou tady v Rytířské ulici v Galerii českých center, tak najednou zjistíme, co Česko a Polsko spojovalo tenkrát v těch letech. Letech, které nebyly úplně příjemný, ale v těch 60. přece jenom už se uvolňovala ta atmosféra toho komunistického sevření. Vlastně obecně platí, že československý design je jeden z těch klíčových artiklů vývozních, které právě česká centra prezentují v zahraničí v těch svých 22 pobočkách, ale pokud se nám podaří najít partnera pro tu prezentaci a pokud zjistíme, že máme něco společného, získává ta naše prezentace přidanou hodnotu a získává také daleko větší raison d'être v té zemi.